Temž Old Memories právě byla zavedena také do boxů. Zástupkyně stáje Farma Pavlín Dvůr, sedle jockey Jiří Chaloupka. Takže už pouze dvojice Cesarius a Princess Valentine. Koně v boxech. V tomto okamžiku byl pátý dostih dnešního programu cena Konsek série pro český chov, cena Duranta Alighieriho, cena čtvrté kategorie na 2400 metrů pro tříleté a starší české odchovance odstartován. Po startu jde do čela dostihu na vnitřní stopě Dangerous, sledovaný Genesí a také Princess Valentine. Aktéři budou poprvé probíhat cílovým prostorem zavedení Dangerous pod Petrem Foretem. Na druhé pozici se usazuje Genesí, třetí následuje Princess Valentine, čtvrtý je Cesarius. Na páté pozici je tam Lorelli, šestá favoritka Baby Summer, na sedmé pozici potom Old Memories a pole uzavírá Čela Canto. Aktéři míří do prvního oblouku před protilehlou rovinou do cíle 1800 metrů a v čele dostihu zástupce stáje ČP Syndikát Pešková Dangerous v sedle jockey Petr Foret, který tentokrát tedy vzal otěže tempa do svých rukou a přivádí pole na protilehlou rovinu s náskokem dvou délek na druhou Genesí. Zástupkyně stáje Repete Vašina v sedle jockey Michal Hrouda. 1600 metrů před cílem je na třetí pozici Princess Valentine, reprezentantka stáje Staňka Uherčice v sedle jockey Martin Laube. Před polovinou protilehlé roviny střed pole, tedy čtvrtou a pátou pozici, drží Cesarius a Lorelli. Za nimi pak tandem Beauty Approach s Old Memories, to je dvojice v předstartovních typech nejčastěji určovaných jmén, no a poslední zůstává naopak outsiderka Čela Canto. 1200 metrů do cíle, to znamená polovina dostihu, aktéři míří na konec protilehlé roviny. Stále v dostihu diktuje tempo Dangerous před Genesí, na třetí pozici je to Princess Valentine před čtvrtým Cesariusem, na pátou pozici se snaží posunout Old Memories, je to tam ve středu pole zhuštěné, šestá je vnějškem Lorelli, sedmá Baby Summer, s odstupem pak pole uzavírá Čela Canto. 800 metrů do cíle, před účastníky je poslední třetina dostihu, poslední 800, teď již méně metrů ceny Konsek série pro český chov, ceny Duranta Alighieriho, od startu ve vedení Dangerous, který přivádí pole i do finiše, do závěrečných 600 metrů. Dangerous na první pozici, druhá Genesí, ale už se tam posouvají vnitřní stopou Cesarius, vnějškem pak Princess Valentine a ještě více zvenčí už finišuje dvojice preferovaných, tedy Baby Summer a Old Memories. Posledních 300 metrů do cíle, vnějškem Baby Summer nabírá rychlost, dostává se na čelo dostihu pod jockeykou Vendulou Korečkovou, ale vnitřní stopou hrozí Cesarius, takže Baby Summer a Cesarius, ale pak na třetí pozici Old Memories. Cesarius se nevzdává, útočí na Baby Summer, bude to Baby Summer nebo Cesarius? Cesarius má dostatečnou rychlost a dostává se před favoritku. Cesarius nakonec vítězem před Baby Summer. Na třetím místě to bude boj a rozhodování mezi Princess Valentine a Old Memories, páté místo pro Lorelli. Viděli jsme pátý dostih dnešního dne cenu Konsek série pro český chov, cenu Duranta Alighieriho a velkou radost vítězné jeskyně. No a ten důvod je na snadě, bylo to 50. vítězství jeskyně Lucie Fialové, to znamená, že po tom delším čekání na poslední dva triumfy se jí podařilo právě tady v Karlových Varech hned ty dva tížené úspěchy dosáhnout a pokud tedy ten doběh, který jsme viděli na dráze, bude potvrzen i po odvážení se jezdců, tak Lucie Fialová zaznamenala právě v sedle Cesariuse jubilejní 50. vítězství a znamená to tedy zisk žokejského titulu. Neoficiální pořadí na prvních pěti místech v cíli pátého dostihu. První místo číslo 2 Cesarius, druhé místo číslo 4 Baby Summer, třetí místo číslo 8 Princess Valentine, čtvrté místo číslo 7 Old Memories a páté místo číslo 6 Lorelli. Šestý proběhl cílem kun číslo 1.